Začnu takovým citátem jedním, jo? Na schvále, jestli uhodnete, kdo ten citát řekl. Bůh je mrtev a my jsme ho zabili. Je známý citát. Kdo to byl? Víte to někdo? Štěpán to ví, to je jasné. Je vysokoškolák. Mohl to být Pilát, že jo? Mohli to být Židé. Mohli to být kdo? Velkněží. A byl to Friedrich Nietzsche. Před 100 lety asi řekl tuhle tu věc ještě v nějakém kontextu. A on to jako nemyslel tak, že jsme fyzicky zabili Boha, protože Nietzsche ani moc nevěřil, že nějaký Bůh existuje. On to myslel tak, že jsme jako zabili myšlenku Boha. Že Bůh je pro nás mrtev, protože nikdy žádný neexistoval, tak je mrtev. A my jsme ho zabili, my jsme se rozhodli, že Bůh neexistuje. A podobně se o křesťanství a o víře vyjadřovali další lidi, třeba Karl Marx, další takový člověk, který řekl zase takový známý citát, že náboženství je opium lidstva. A to je zajímavý citát, to je zajímavá myšlenka, protože on si všiml, že ta víra, kterou lidé mají, nějakým způsobem funguje. Ale nevěřil, že existuje Bůh, nevěřil, že má nějaký reálný základ. Tak se to vysvětlil takhle, že náboženství je jak nějaké opium, jak nějaká droga, jak nějaké placebo možná, které funguje jenom proto, že chceme, aby fungovalo. Jako když jsem byl malý a narazil jsem si koleno, a nějaká teta mi dala lentilku a řekla, že to je prášek na bolest kolena, já jsem si dal lentilku a najednou zázrak, koleno přestalo bolet. Že to je placebo efekt, jsou homeopatika, jsou další léky, které takhle fungují, že fungují, protože chceme, aby fungovaly. A Nietzsche a Karl Marx a další lidé předpokládali, že s vírou je to podobné, že funguje, protože chceme, aby fungovaly, ale ve skutečnosti nemá nějakou reálnou podstatu. Když jsem byl na střední škole v Holandsku a byli jsme se podívat na, myslím, že to je v Amsterdamu, na Královský palác, v Hágu, teď nevím, myslím, že Amsterdam. To je obrovská budova taková, to je tam obrovské náměstí a měli jsme tam průvodce, který nám popisoval, co tam všechno je. A pak řekl, no víte, co je zajímavé, že celý ten palác stojí na takých 15 tisících kůlech dřevěných, které jsou zatlučené do vody, jakože do moře. A teď spolužačka, když to slyšela, tak řekla, jo, tak do toho nejdu, do toho nevlezu. Ten palác stojí na vodě. A on opravdu stojí na vodě. A tak mě to napadlo, jestli náhodou to není podobné s vírou. A s křesťanstvím. Že děláme obrovské, máme budovy, máme rituály, máme tradice, máme propracovanou teologii, máme všechno, vypadá to zvenku krásně, mohutně jako ten palác. A když se začneme rozebírat a začneme se dostávat k té podstatě, tak zjistíme, že to stojí na vodě. Spoustu lidí si to myslí. A taky spoustu lidí, spoustu křesťanů prochází takzvanou dekonstrukcí, což je přirozený proces, i důležitý proces docela, kdy najednou jako chodíme a bereme si jednotlivé ty složky toho, čemu věříme a teď zjišťujeme, jestli opravdu to stojí na nějakém solidním základu. Jestli ten Bůh tam opravdu je, jestli je tam něco, čemu opravdu se dá věřit. Možná procházíš něčím takovým, možná hledáš křesťanství, hledáš Boha, možná tě to zajímá a snažíš se přijít na to, při tomu naklop, co za tím vším je, co za tím vším, co jako křesťané děláme, za těma písněma, za těma kázáníma, za těma modlitbama, co za tím je, jestli za tím opravdu něco je. A pokud tohle to hledáš, pokud si dáváš takovéto otázky, které jsou možná někdy nepříjemné pro ostatní křesťany, protože někdy nemáme odpovědi uspokojující, tak dříve nebo později narazíš na ten příběh, který jsme teďka četli. Narazíš na osobu Ježíše a na ten podivný příběh o tom, že byl na světě, zemřel a 3 dny postom, nebo respektive 3. den, znovu oživl, vstal z mrtvých. A dříve nebo později si taky začneš klást stejnou otázku, jako si kladla ta Marie v tom příběhu, který jsme četli z Janova evangelia. A ta otázka je, no, když ten Ježíš není v hrobě, když to jeho tělo tam není, tak kde teda je?
kde teda je ten Ježíš? A my víme pak z těch evangelií, ten Jan to tam píše, že ta Marie a ti učedníci toho Ježíše potom našli. Našli ho, někdo píše, že v té zahradě, někteří, že pak v Galileji ho našli, to byla taková část Izraele. Ale Ježíše našli, fyzicky živého, zdravého, chodícího po světě. Ale to nám moc nepomůže. Protože křesťané věří, že Ježíš pořád žije. Že to, co se stalo před 2000 lety jako zpátky, je pořád pravda, že Ježíš pořád žije, že pořád neumřel a pořád má fyzické tělo. Tak kde teda je? Když je, tak kde teda je? Přečtu kousíček, nebo závěr jiného evangelia, máme v Biblii takové čtyři evangelia, které mluví o Ježíši, to četli jsme jedno, to byl Jan, a teďka přečteme kousíček z Lukáše, ještě potom budeme číst i s Matoušem malinký kousek. Jak to úplně končí? A Lukáš tam píše, tehdy jim otevřel mysl Ježíš, aby porozuměli písmům. Řekl jim, tak je psáno, Mesiáš, to znamená Ježíš, musel trpět a třetího dne vstát z mrtvých. Počínaje od Jeruzaléma, pak v jeho jménu musí být kázáno pokání a odpuštění hříchů všem národům. Vy jste toho svědkové, hle, já na vás sešlu zaslíbení svého otce. Zůstaňte ale ve městě, dokud nebudete oblečení mocí z hůry. Potom je odvedl až k Betánii, zvedl ruce, aby jim požehnal, a zatímco jim žehnal, začal se jim vzdalovat, jak byl unášen z hůru do nebe. Klaněli se mu a potom se s velikou radostí vrátili do Jeruzaléma. Všechen čas trávili v chrámu, kde oslavovali Boha. Tak kde je Ježíš? Kde je teďka Ježíš? Když žije, když věříme, že neumřel? Tady se píše, že odešel do nebe. Kde je nebe? Jak si to představujete? Kde je nebe? Je to někde nahoře? To Gagarin nám už ušetřil to hledání, když v 60. letech letěl do vesmíru, tak přišel s tím, že Bůh tam není, že tam jako nebe není. Tak je to nějaké vzdálené místo? Je nebe někde daleko od nás, tak daleko, že my se tam nedostaneme, ale tak daleko, že ani Bůh vlastně nás nevidí a vlastně ho to ani nezajímá, co tady na zemi probíhá. V Biblii je skutečně napsané, že nebe a země jsou dvě rozdílná místa. Takže pokud Bůh je v nebi, tak je někde daleko. Pokud Ježíš je v nebi, je někde daleko a vůbec ho nezajímá můj život. Cítíte se tak někdo? Já se tak někdy cítím, že Bůh je daleko, že Ježíš je daleko, že ho vůbec nezajímám. Že jo, je to pravda, byl tady kdysi dávno na zemi, pak odešel do nebe a někdy zase přijde, ale to, co je mezi tím, to se mě netýká. To si musím vyřešit sám, to jako s tím mi Bůh nějak nepomůže. Jak říkají na Slezsku, pan Bůh je vysoko, Praha je daleko, musíme si pomoct sami. Možná tak cítíte. Já se někdy cítím. Ano, věřím v Boha, ale s nějakým každodenním životem mi přece Bůh jako nějak nepomůže, protože daleko je tam někde v nebi. A pokud to tak máme, tak křesťanství a víra začne být taková dost jako teoretická, takový jenom jako myšlenkový koncept, který je jako, že jo, máme tady nějaký příběh, máme tady Bibli, která je zajímavá, jsou tam zajímavé věci, rádi o tom přemýšlíme, ale ve skutečnosti ten Bůh tady byl, teď je Bůh v nebi a my jsme tady na zemi, tak jak se nás to týká? Jak se to týká mého každodenního života? Přečtu ještě teda to třetí evangelium, Matoušovo, taky poslední verše toho evangelia, jak to říká Matouš, nebo jak to zaznamenává Matouš. 11 učedníků pak odešlo do Galileje nahoru, kterou jim Ježíš určil. A když ho spatřili, klanili se mu, i když někteří pochybovali. Ježíš k ním přistoupil a řekl, je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi, proto jděte. Získavejte učedníky ze všech národů, křtěte je ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého a učte je zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. A hle, já jsem s vámi po všechny dny až do skonání světa. Je mi dána veškerá moc na nebi, ale i na zemi. To je zajímavé. A potom ta poslední věta je strašně zajímavá. Hle, já sice odcházím do nebe,
ale já jsem s váma až do skonání světa. Já jsem sice v nebi, ale budu s váma taky na zemi. To je zajímavé. Jak je to možné? Jak je to možné, že Ježíš je na nebi a zároveň je na zemi? Úplně si to neumíme představit, nebo aspoň já si to neumím představit úplně, když nebe je jiné místo než země. Ale nějak se zdá, že nebe a země jsou vzájemně propojené. Že Bůh je aktivní, Bůh není pasivní. Že díky Ježíši se nebe a země nějakým způsobem propojily. A ta myšlenka, že nebe a země se propojují, se v Biblii opakuje docela často. Už hned na začátku Bible, když se píše tam o příběhu stvoření světa, jak Bůh vytvořil svět, tak se tam píše, že Bůh vytvořil zemi a zároveň na té zemi byl. Že jakoby nebe a země bylo jedním místem. Že se Bůh procházel po zemi, dokonce mluvil s lidma a ti lidi mluvili s ním. Pak se ale lidé rozhodli, že nechtějí, aby Bůh byl s nima na zemi. Že nechtějí, aby nebe a země bylo jedno a to samé místo. A tak se Boha zřekli. Tak se první lidé zřekli Boha. A došlo k oddělení nebe a země. Takhle to popisuje Bible. Takhle Bible popisuje, proč země vypadá, jako by tu Bůh nebyl. Protože jsme se rozhodli, že pro nás je Bůh mrtev. Protože jsme se rozhodli, že zabijeme Boha. Že zabijeme tu myšlenku Boha. A chceme si žít bez Boha. Bůh to ale s lidma nevzdal a dal lidem možnost se s ním propojit. A v té první části Bible veliké, které se říká Starý zákon, se píše, že ten způsob, jak se lidé mohli setkat s Bohem, bylo skrze takové vyvolené lidi, kteří byli kněží z židovského původu, na jednom vyvoleném místě. To byl buď stan setkávání nebo později chrám. Že to bylo jedno místo na světě, kde se nebe propojovalo se zemí. Kde když jste chtěli potkat Boha, tak tam jste mohli se setkat s Bohem. Chrám bylo to místo, kde se nebe propojovalo se zemí. A tady se dostáváme k tomu příběhu, který jsme četli, který si připomínáme o Velikonocích. Který je tak důležitý o tom, pro to, co je to křesťanství. A pro zodpovězení možná té otázky, kde je teda Bůh. A jestli ty základy naší víry stojí na vodě nebo na něčem solidním. Je to příběh, který se stal na začátku našeho letopočtu. Je to příběh o tom, kdy Bůh najednou přišel z nebe tady na zem. Přišel z nebe na zem v osobě Ježíše. A řekl, tady jsem, já jsem Bůh, já nejsem vzdálený Bůh, já nejsem Bůh někde ve vesmíru, já nejsem Bůh někde daleko, já jsem tady s váma. A dělal spoustu věcí, aby to dokázal těm lidem, že on je Bůh. Dělal zázraky, uzdravoval, dokonce vzkřísil nějaké mrtvé. A nakonec vzkřísil sám sebe k životu, aby ukázal, že toto dokáže udělat jenom Bůh. Bůh nám ukazuje, že je tady nějaký reálný základ naší víry. Říká nám, že já nejsem mrtvý. Já nejsem vzdálený a nečinný. Já jsem tady s váma. Není vůbec jednoduché zorientovat se v křesťanství, pokud nějak začínáš hledat křesťanství, anebo si naopak vyrůstal celý život v křesťanství, v nějakých tradicích a znáš všechny ty příběhy z Bible a najednou si začínáš klást těžké otázky, na které ti málo kdo umí zodpovědět. Není jednoduché se zorientovat ve všech těch tradicích, rituálech, denominacích, co máme. Některé z nich nám pomáhají, ale někdy nás matou. A popravdě, když Ježíš přišel na svět a přišel do toho židovského prostředí, do toho zbožného prostředí, kdy všichni věřili v Boha, kdy všichni znali Tóru, kdy všichni znali všechny ty věci, tak málo kdo z těch zbožných Židů opravdu uvěřil tomu, že Ježíš je Bůh. Opravdu poznal a pochopil, že on je Bůh. Bylo to pro ně velmi složité uvidět v Ježíši Boha. A Ježíš chodil po světě a říká, hej, já jsem tady. Já jsem ten Bůh, ve kterého věříte. Já jsem ten Bůh, kterého uctíváte od malička. Všechny ty věci v Biblii, rituály, zvyky, tradice, to všechno vede ke mně. Nebo mělo by vést, to je ten problém, že ne všechno, co děláme v církvi, opravdu vede k Ježíši, kde by to mělo vést.
Ježíš říká, všechno to, co je důležité, jsem já. Já jsem Bůh, který vás tolik miluje, že přišel z nebe na zem, aby vás zachránil. A zachránil od čeho? Od čeho nás Ježíš zachránil? Od toho, že opět propojil nebe se zemí. Zachránil nás od toho, aby svět nevypadal, jako by tu Bůh nebyl. Aby svět zase vypadal tak, že mu vládne Bůh. Aby svět byl zase dobrý. Aby si lidé neubližovali. Aby neubližovali přírodě a příroda, aby zpátky neubližovala jim. Aby nebyly nemoci, aby nebyla smrt. Aby bohatí a mocní neutlačovali ty, co jsou chudí. Aby ti, co jsou bezmocní, tak dostali zastání. To je boží vize se světem. Tak to si to Bůh představuje. Tak to Bůh chce mít. A to je ten cíl, kam to celé směřuje. To je ten cíl se světem, se zemí. Aby to takto vypadalo. A ta obnova světa by jednoduše nebyla možná bez toho, aniž by Bůh přišel z nebe tady na zem. Co by mohlo být větším důkazem toho, že naše víra neplave na vodě, než to, že Bůh přišel tady na zem a byl tady s náma. Že žil, zemřel a potom porazil smrt a byl vzkříšen. Ten příběh biblický ale nekončí tím, že Ježíš tady nějakých 33 let chodil po zemi a zemřel a potom byl vzkříšen a odešel zpět do nebe. Jeho příchodem se všechno změnilo. Najednou byl Bůh jak v nebi, tak taky na zemi. Říká tam důležitou věc v tom Matouši. Já jsem s váma po všechny dny až do skonání světa. A potom tady budu finálně, potom tady budu permanentně, už na pořád. Ale už teď s náma Ježíš je zároveň v nebi, zároveň na zemi. A to je zajímavé. A máme celou část Bible, která o tom mluví, jak to vypadá, když Ježíš je s náma. Ta část Bible se jmenuje Nový zákon, od knihy, která se jmenuje Skutků apoštolských, až do konce. To je vlastně záznam toho, jak to vypadá, když Ježíš je s náma na zemi a zároveň je v nebi. Mluví se tam o první církvi, o prvních křesťanech, jak to prožívali. Mluví se tam o tom, že ta zásadní věc je, jestli věříš tomu, že ten příběh je pravdivý. Jestli pokládáš ten příběh o Ježíši, který byl zároveň Bůh a zároveň člověk jako pravda. A mohl bych mít celou přednášku o tom, proč to tak je, jaké jsou ty argumenty, ty racionální, logické argumenty, že se to stalo. A popravdě, pokud by někdo chtěl vyvrátit, že Ježíš tady nebyl, nebo že se nestaly tyhle věci, tak to není zas tak jednoduché, jako vyvrátit, že to není pravda. A zvlášť v té první církvi, když spoustu lidí, kteří tam byli křesťani, tak viděli, fyzicky se setkali s Ježíšem. Bylo opravdu těžké jim jako vyvrátit, že Ježíš neexistoval, to skoro asi ani nešlo, a vyvraceli to, že Ježíš byl Bůh, ale i tak to nebylo jednoduché. A v Novém zákoně se píšou různé argumenty, různé důkazy, proč to je pravda. Ale neoperujou tam jenom s nějakýma důkazama, s nějakou apologetikou. Ty jsou důležité a je to na nich dost založené, ale operují tam taky s něčím jiným. S tím, co Ježíš dělá dál. Nejenom s tím, co se stalo, ale taky s tím, co Ježíš dělá dál, když je tady s náma na zemi. A apoštol Pavel to nazval zajímavě. On řekl, že Bůh nám dal záruku. Záruku toho, že se jednou vrátí. Záruku toho, že to je pravda. Záruku toho, že je tady s náma. To píše v 2. Korinským v 1. kapitole, a tam píše tohle. Boží syn Ježíš Kristus, kterého jsme u vás já, Silvanus a Timoteus zvěstovali, přece nebyl ano a ne. V něm bylo a je pouze ano. V něm je ano ke všem božím zaslíbením a skrze něj zní naše amen ke slávě boží. Ten, kdo nás spolu s námi utvrzuje v Kristu a kdo nás pomazal, je Bůh, který nás také označil svou pečetí a dal nám do srdcí Ducha Svatého jako záruku. Když jsem si kdysi kupoval byt, tak jsem zjistil, že nemám dost peněz na ten byt, že potřebuji víc peněz. Tak jsem šel do banky, aby mi půjčili, aby mi dali hypotéku. Banka řekla, jo, my ti půjčíme, ale my potřebujeme záruku toho, že nám to vrátíš.
A jako tu záruku jsem měl dát nějaký jako jiný byt nebo jinou nemovitost. Ale problém byl, že jsem žádnou neměl. Tak jsem přesvědčil mého otce, mého tátu, aby se zaručil jako svým domem za můj byt, že to jako splatím. Což bylo super. Táta se zaručil za mě a mohl jsem dostat hypotéku. A to byla vážná věc. Když někdo dává záruku, tak je to vážná věc. A Bůh nám dal takovou záruku. A co je to zárukou? To zárukou je Duch Svatý. Měli jsme na to nedávno celou sérii o Duchu Svatém. A Duch Svatý je zjednodušeně Bůh. Duch Svatý je Bůh, který je tady s náma. Který je s náma každý den. Aktivně působí v našich životech. A ta zásadní věc, kterou dělá, je, že probouzí naši víru. Že probouzí naši víru, že to je pravda. Že je pravda, že Ježíš tady byl, Ježíš tady je a Ježíš znova přijde. I přes všechny ty argumenty a důkazy, které máme, přes všechny ty teologické knížky a historické knížky, přes všechno to, dokonce, přes všechno to není jednoduché tomu věřit, dokonce i ti učedníci, kteří sami to Ježíše viděli a byli s ním a viděli, že ho zabili a za 3 dny ho viděli znova živého, tak se tam píše, že někteří pochybovali. Není jednoduché tomu věřit. A hlavní úloha Ducha Svatého je, že nám pomáhá věřit. Mně se kdysi stalo, že jsem, když jsem byl ještě na výšce, tak jsem učil besídku, to je něco jak naše klubíčko, jako děti v neděli jsem tam měl nějaký program pro ně. A zrovna jsme probírali něco, myslím si, že stvoření světa nebo něco takového. A tak jsem jim to jako říkal, ten příběh biblický. A během toho, jak jsem to těm dětem říkal, tak jsem se přistihl, že tomu jako nevěřím. Že to je tak šílené pro mě, tak nelogické, že jsem si říkal, tyjo, já tomu nevěřím. A tak jsem se zhrozil, že jako nejsem křesťan, když nevěřím tomu, že Bůh stvořil zemi za 7 dnů a že to jde chápat doslovně. A tak jsem si říkal, tak když nevěřím tomu, tak nevěřím Bibli, tak nevěřím Bohu, tak nejsem křesťan. A měl jsem takovou docela velkou krizi, která trvala možná několik let. Ale přesto, že mi logicky ty věci nedávaly smysl. Přesto, že jsem se prál s otázkama, které pro mě byly strašně důležité. Tak jsem někde hluboko byl přesvědčený o tom, že Ježíš mě zachránil. Nevím, jak to vysvětlit. Pokládal jsem to za něco nadpřirozeného, že i přesto, že jsem měl otázky, které pro mě byly strašně důležité a nedávaly mi smysl, tak jsem přesto nějakým způsobem věřil, že ne, že je to pravda všechno takhle doslovně, ale že je pravda ten příběh o Ježíši, že je pravda, že Ježíš tady přišel, zachránil mě a přijde znova. A možná máte podobnou zkušenost. Možná spoustu věcí nerozumíte. Možná spoustu věcí vám na křesťanství, na víře nedává logický smysl. Možná spoustu věcem z Bible nerozumíte, ale přesto nějak Duch Svatý vám dává věřit. Přesto vám dává věřit ten šílený příběh o Ježíši, který byl na zemi, zemřel, byl vzkříšen a jednou znovu přijde. Když tady byl před několika lety jeden pastor z Turecka, Ramazan, kterého nějak podporujem, tak myslím, že to bylo tehdy, že říkal jeden příběh o člověku v Turecku, který byl muslim, byl z muslimského prostředí, nikdy se nepotkal s křesťany, nikdy nečetl Bibli a nikdy neslyšel ani nic, žádnou zprávu o Ježíši takto. Ale zdal se mu sen. Zdal se mu sen o Ježíši, že ho zachránil. A i když nic nevěděl, bylo to šílené, bylo to bez kontextu, tak najednou ten člověk uvěřil, že je tady Ježíš, který ho zachránil. Že je tady Bůh, který není vzdálený někde v nebi, ale že je tady s náma. A tak na základě toho snu začal hledat a až došel k církvi, došel právě k té jejich církvi, kde se setkal s křesťany, kde mu vysvětlili evangelium, kde mu vysvětlili Bibli. Ale našel Boha, ten člověk našel Boha, i když nic o něm nevěděl, protože ten Bůh byl tady, je tady s náma. A možná máš spoustu otázek o křesťanství, o Bibli. Možná máš spoustu otázek o tom příběhu, o vzkříšení. A možná i přesto ti Duch Svatý dává víru. Dává ti víru, že je to přece pravda, že Ježíš tě zachránil. Možná jsi křesťan celý život a najednou ses dostal do nějaké životní fáze, která je nová, která je jiná,
třeba první práce, děti přijdou, nebo zase odejdou děti, nebo důchod, nebo nějaká jiná situace, kdy se ti jakoby rozsype všechno, na čem si stavil ten život. Žil si nějak a najednou se to celé rozsypalo. A teď se v tom neumí zorientovat. A spolu s tím se vynoří spoustu otázek na Boha. Tak kde ten Bůh? Je tady se mnou nebo není tady se mnou? Možná si s tím neumíš poradit a cítíš se, jako by Bůh mlčel. Že si tě nevšímá. Že tě nezajímá tvůj problém a tvoje situace. A neumíš si s tím poradit. Přesto ale víš tam někde hluboko. Přesto ti nějak Duch svatý dává víru to celé překonat. To období, kde máš všechno rozsypané, tak Duch svatý ti dává nějak sílu to překonat, i když se ti to nelíbí a je to nepříjemné. Je to podivné. Ale je to záruka, kterou nám Pán Bůh dává, že je to pravda. I když tomu nerozumíme, i když procházíme situacemi, kde jsme dezorientovaní, které se nám nelíbí, tak Bůh nám dává záruku, Bůh nám dává Ducha svatého, aby probouzel naši víru. Ty Ježíšova poslední slova v tom evangeliu Matouše jsou důležité. Budu s váma po všechny dny. Můžeš tomu věřit. Můžeš věřit tomu, že Bůh není daleko. Že Bůh není někde tam daleko v nebi, ale je tady s náma. Je blízko. Můžeš se modlit. Můžeš se modlit za svoji víru dokonce. Můžeš se modlit za víru někoho jiného. A nebo můžeš někoho jiného poprosit, aby se modlil za tvoji víru, protože možná se dostaneš do situace, kdy se ani nedokážeš modlit. Ale přesto můžeš někoho poprosit, aby se modlil za tebe, a nebo ty za něho. Protože věříme, že když Bůh, nebo když Ježíš vstal z mrtvých, tak někde musí být. Věříme, že je v nebi, ale stejně tak s náma, tady na zemi, skrze Ducha svatého. To je to, čemu věřím já. A mám dvě otázky, už nám můžeš nad tím přemýšlet. Je pro tebe Bůh někdo, kde je vzdálený, nebo někdo, kde je blízko? Ocitla se tvoje víra v krizi? Proč se ocitla? Možná taky je užitečné někdy hledat, proč to tak je, co se stalo ve tvém životě. Ale jsi přesto schopná modlit se, nebo požádat někoho, aby se za tebe modlil, protože věříme, že Bůh to slyší, že Bůh je tady s náma. A já se budu modlit teďka. Pane Bože, tak děkujeme za to, že ty jsi nás neopustili, když my jsme tebe opustili. Děkuju za to, že ty jsi nám dal možnost se s tebou setkat, že jsi propojil to nebe se zemí, že jsi ho propojil skrze Ježíše, který přišel tady na svět jako člověk a zároveň byl Bůh. Díky za to, že porazil smrt, že můžeme mít naději, že jednou stejně tak, jako Ježíš byl vzkříšen, tak budeme taky vzkříšení. Děkujeme za to, že Ježíš neodešel někde daleko do nebe, že nejsi vzdálený někde ve vesmíru, kde na tebe nemůžeme, ale že jsi stále s náma. Že jsi nám to slíbil, že jsi nám dal záruku, že jsi nám dal Ducha svatého, který je stále s náma, který aktivně působí, který probouzí naši víru, který je tou zárukou, že nás miluješ, že jsi nás neopustil. Amen.